Já jsem Jenda Hrách, pocházím z Brmlabu, kam se můžete někdy zajít podívat, doporučuji. A mimo jiné si tam hrajeme s technologií softwarově definovaného rádia, o které vám něco řeknu. Nejdřív řeknu něco o tom, proč SDR je tak skvělé. Nevím, jestli jste to možná zaregistrovali, že poslední dobou je strašný boom SDR-ek. Nějaký hardware, který se nedá použít od nejlevnějšího po dražší. Potom zhruba tak polovina bude věnována tomu, co se dá za signály poslouchat. A pak bych vám chtěl ukázat, jak si pomocí GNU Rádia, což je knihovna pro zpracování signálu pro Linux, naklikat jednoduchý FM přijímač. Takže samotné SDR. Myšlenka je, co nejdřív převést rádiové vlny do digitální podoby a potom všechny operace, které s nimi chcete dělat, si naprogramovat. Má to výhodu oproti analogovým přijímačům, zejména pro takové jako softwaráře, který třeba úplně se jim nechce ladit filtry a podobně. Normálně, že jo, přijímač byly nějaký cívečky, laditelný filtry, oscilátory, mixéry. Tady v podstatě máte to stejný, ale děje se to matematicky programově v počítači. To je super jednak, protože si můžete naprogramovat s generickým hardwarem úplně jako libovolný přijímač a vysílač, některá SDRka umí vysílat, jaký si přejete. Taky si můžete signál snadno uložit pro pozdější pokusy. To se hodí, když třeba chytáte nějaký družice nebo meteosondy a lítá to kolem Země jednou za rok nebo něco takového, tak si to uložíte a potom si s tím hrajete později. Některé věci se analogově dělají dost složitě. Ostrý filtry je těžké naladit nebo potom přeladit na jiné frekvenční pásmo. Některé digitální modulace nedokážu si představit, jak jako implementovat třeba Wi-Fi jako analogově, aby z toho padaly logické úrovně. Můžete používat váš oblíbený debugger na svůj program. Také můžete ten software verzovat, můžete spolupracovat s lidmi po internetu a taky ten signál můžete posílat po internetu. Takže třeba třeba můžete mít anténu na střeše, můžete mít tam nějaké Raspberry Pi a po internetu si stáhnout ten signál dolů nebo klidně poslat přes půl světa, když je dostatečně jako úzkopásmový, aby to prolezlo po internetu. A další zajímavá věc je, že samozřejmě ten software, když už ho někam nasadíte, tak potom nemusíte jezdit a vyměňovat tam součástky v tom rádiu, ale prostě vydáte update. Trošku problém je v tom, že matematika zatím je podle mě dost komplikovaná, nebo aspoň já teda se už do toho snažím proniknout několik let a pořád jako spoustě věcem nerozumím. A některé ty knihovny jsou buď špatně naprogramované, nebo některé operace prostě vyžadují vysoký výpočetní výkon. Triviální přístup, jak zařídit takové SDR-ko, je vzít anténu, ofiltrovat ji, aby to nealiasovalo a nasemplovat AD převodníkem. Ten low-pass filter je tam kvůli tomu, že asi znáte takový ten vzorkovací teorém, že musíte samplovat dvojnásobnou frekvencí, než je nejvyšší frekvence toho signálu, který chcete zpracovat, jinak vám to rozplizne aliasy a moc tam toho neuvidíte. Problém je v tom, že často chceme přijímat frekvence, které mají třeba signály, které mají třeba 800 MHz, takže byste potřebovali 1,6 GHz AD převodník, který bohužel jsou extrémně drahý. Neříkám, že jako to nejde vyrobit, prodávají se, ale je to prostě čip za 250 000. Nechcete to. Takže takový levnější přístup je, že nebudeme samplovat celé to pásmo, ale vybereme si nějakou jeho část a budeme samplovat jenom tu. To funguje tak, že signál z antény zmixujeme s lokálním oscilátorem. Asi jste slyšeli, že když zmixujete signál s nějakým signálem třeba se sinusovkou o konstantní frekvenci, tak na výstupu vám vznikne součet a rozdíl. Takže když já chci poslouchat třeba FM rádio na 99 MHz, tak si naladím lokální oscilátor na 100 MHz a na výstupu směšovače vyleze signál, který má 199 MHz, tak to jsem si nepomohl, a pak tam vyleze rozdíl, který má 1 MHz. A to už není problém samplovat prostě nějakým běžným AD převodníkem, posílat po USBčku a podobně.
Problémy tady s tím přístupem jsou, že když ten přijímač je nekvalitně udělaný, tak pokud máte nějaký ještě jiný silný signál, který je poblíž toho signálu, který chcete přijímat, nebo ještě hůř je třeba v tom vašem signálu je harmonická, tak tady cestou může dojít k různým jako nelineárním zkreslením a ty signály se do sebe zamíchají a potom máte ten silný signál rozmáznutý prostě a ten silný signál vám úplně přebije ten signál, který chcete poslouchat. Já třeba bydlím kousek vedle vysílače Rádia Bonton a když pustím SDR-ko, tak úplně všude slyším Rádio Bonton. Takže hardware pro SDR. Myslím, že ten boom spustila tady ta USB klíčenka. Je to původně určené k přijímání digitální televize, ale Linuxoví vývojáři, když proto psali driver, zjistili, že to jde přepnout do modu, kdy to sampluje surový data ze vzduchu a posílá je to po USBčku. A úžasný na tom je, že se to dá na eBay koupit za $8. Má to šířku pásma 2,4 MHz, což na spoustu věcí jako stačí. Problém je, že všechny ty věci, jako to zkreslení a mixování signálů a interference, to tam všecko je, to tam všecko máte, protože to na vstupu nemá žádný filtry a je to dost mizerný. Ale pro spoustu věcí to stačí a když vám to pro některé věci nestačí, tak česká firma Teros vyrábí filtry na přání, pošlete jim specifikaci, jaký filtr chcete a oni vám většinou jako tak za 200-300 vyrobí krabičku, která filtruje jenom nějaký pásmo. Nebo naopak umí třeba nějaký pásmo zadržovat, takže já mám třeba doma pásmovou zádrž na FM rádio, protože to typicky poslouchat nechci a díky tomu už i tady s tím SDRkem můžu přijímat slabší signály. Potom existují i další hardware, dražší, například Blade Riffle, to je podle mého názoru velice kvalitní rádio. Má USB 3, má sample rate něco jako 30 megasamplů, už jako s tím fakt přijmete prostě třeba nějakou velkou síť paralelně najednou. A umí to i vysílat, takže se s tím dá jako hrát. Když chcete zkoušet i nějaký signály vysílat, třeba s tím lidi dělají replaye na různý takový ty dálkový ovladače od zásuvek a od světel a podobně. Taky na to někdo naprogramoval BTSku. Jestli znáte projekt OpenBTS, tak to se na tom dá pustit a potom máte normálně jako GSM síť. No, pak jsou další rádia, HackerF, to je teď známý kvůli tomu, že na jedné velké zahraniční konferenci na CCC Campu to prostě všem účastníkům rozdali. Takže teď jich koluje něco jako 5000 po světě a lidi s tím dělají různé věci. USRP, taková klasika mezi SDRkama. No, jaký software k tomu použít? Tady k tomu se dodávají utility RTL podtržítko něco, který umějí přijímat FM rádio, případně umějí nahrát ten signál ze vzduchu tak, jak je, do souboru a vy si s ním pak můžete dělat, co chcete. Taková uživatelská aplikace je GQRX. To si pak ukážeme okýnko, kde si můžete klikat, nastavovat různý demodulace a podobně. Já jako bakalářku dělám lepší software, ale ještě to není úplně ready, ale doufám, že to brzo jako bude hotový, abych měl jako bakalářku, že hotovou. Agnu Radio, to je taková spíš knihovna, kde jsou implementovaný ty jednotlivé algoritmy. Jsou tam od násobení po Fourierovou transformaci a ještě k tomu je takový hezký klikátor, který vám na konci ukážu, kde si můžete naklikat ty jednotlivé věci, jak jdou po sobě, že si třeba zdroj signálu, za to přidáte vynásobení něčím a potom to pošlete do zvukovky a podobně. Tak, stručně o signálech, který můžete přijímat. Když naleznete nějaký signál, o kterém nic nevíte a nemáte tušení, co to je, tak SIGID Wiki je stránka, kam lidi nahrávají vzorky signálů. Vždycky tam je vykreslený spektrum toho signálu a většinou tam bývá i audio ukázka, takže podle sluchu můžete zkusit tipnout, co to je za signál. Taková úplně nejjednodušší věc, co se dá vysílat a přijímat, je FM hlas. Samozřejmě FM rádia, ale kdo by to poslouchal. Pak je úzkopásmové FM, který používají v takových těch analogových vysílačkách.
taxíci, messengeri, ochranky v hypermarketech. A dle mého názoru dost zajímavá věc je, že bezdrátové mikrofony, třeba ten, co mám teď na sobě, také vysílají pomocí nešifrovaného FM analogového přenosu. Takže já jsem si dole zjistil, na jaký frekvenci se vysílá dolní přednáška, kde má taky přednášející tady ten mikrofon a můžu si to tady naladit. A teď slyšíme, co se děje v tom sále takhle za náma a dole. Jo, jinak, kdo jste tady to nikdo neviděl, tak tady to je ten program GQRX. Tady zadáte, jakou frekvenci si přejete. Oni vysílají na 745 MHz. A tady vidíte spektrum okolo té frekvence plus minus 1 MHz. A jak velký je tady kopeček, případně jaká je tady barvička, tak to značí, kolik je tam jakoby energie. Tady jako někdo vysílá, takže tam jako je kopeček, takže tam je jako hodně energie. A stojí asi za to tam jako se naladit. A tady si pak můžete zvolit, jakou modulaci chcete, jako AM, FM a nějaký další, sideband a podobně. A potom to prostě slyšíte. Takže tohle teďkon vysílají v dolním sále. Tady ta věc je super, když třeba je nějaká konference, kde používají tadyhle ty bezdrátové mikrofony a je to třeba nějaká vládní konference, kam vás nechtějí pustit. Takže si tam sednete jako před tu budovu a ono to dost často jako líkuje i před tu budovu. Pak je třeba taky dobrý, já mám třeba na kole, že na kole mám Raspberry Pi s tady tou klíčenkou, a Wi-Fi a 3Gčkem a stačí to kolo jako, a baterkou samozřejmě, a stačí to kolo jako někde odstavit, ono má na řídítkách antenky a může to tam jako nahrávat a večer si přijdete pro plnou SD kartu. Další věc, co se dá poslouchat, je GSM. Zase prostě software, který se na to dá použít. Bohužel nešifrovaně tam moc informací neleze. Občas tam líkne identifikátor toho mobilu, ale pak zapnou šifrování a ten samotný hovor nebo SMSky jako neslyšíte. Ale je to šifrovaný nekvalitní šifrou a shodou okolností za 2 hodiny budu mít tady přednášku o tom, jak se dá tady ta šifra prolomit. A další varianta GSM je GSM-R, jako Railway, na kterým vysílají třeba České dráhy nějakou telemetrii, ale já jsem tam teda zkoušel snifovat a moc jsem tam toho neslyšel. Je možný, že má ještě GPRS nad tím a to, na to bohužel snifer nemám. Jo, takhle vypadá GSM snifer. Tady v téhle krabičce teda konkrétně není SDR-ko, ale několik hacknutých mobilů, který mají upravený firmware ve svém procesoru tak, aby neměli takovou tu věc, kterou mobil běžně dělá, že když mobil přijme jako frame a zjistí, že není pro něj, tak ho zahodí. Tak to tady ty mobily nedělají, takže přijímají i framey, které jako nejsou pro ně a nezahazujou je. Tetra je síť dost podobná GSM-ku, používá se pro průmyslové aplikace, například městská policie a dopravní podnik tady v Praze přesto jedou hlas, povídají si prostě všecko možný, prostě takový ty vysílačky, co mají policajti. Šifrování má několik módů a většina sítí je mód 0, což znamená nešifrovaná, včetně Prahy, takže i na takovýmhle notebooku prostě dokážete paralelně dekodovat třeba 10 kanálů té tetry. A existuje k tomu audiokodek, který prostě na vás vyplivne jako WAV soubory a přehráváte si je a slyšíte, co si povídají policajti. A ještě tam tečou datové zprávy, kterými se řídí různý takový ty tabule na zastávkách a podobně, ale v tom softwaru Osmotetra bohužel to nějak blbě skládá multiframy a neumí to ty datové zprávy jako složit, takže já jsem to zkoušel chytat a padal na mě jenom jako bordel. Takže to bych chtělo vzít si specifikaci a udělat si hezký večer a naprogramovat to a fixnout to. Další taková síť podobná zase Tetře je Mototurbo, zase prostě vysílačky. Používají to městský policajti v městech jiných než je Praha, jako třeba v Kladně nebo tak. Má to několik modů šifrování, jako 8-bitové a 40-bitové a nejnovější teda i AES. A bohužel ani na tu 40-bitovou RC4, která tam je, jsem nenašel žádnou rozumnou kryptoanalýzu. Jo, a ČES přesto posílá telemetrii z transformátoru ven. Tak by bylo asi hezký to umět krkovat a chytat, ale
Mám teď jiný priority taky, jako co dělám. Třeba Tetrapol. Tetrapol je ještě jedna taková síť, prostě existuje spoustu nekompatibilních standardů. Tu používá státní policie a armády v Evropě. Naprostá většina provozu v České republice je šifrována, nejsou šifrovány tísňové hovory, takže když to necháte hodně dlouho běžet, tak se vám tam podaří chytit jeden nebo dva tísňové hovory, který si můžete zkusit dekodovat a opravdu jako se to umí dekodovat. V Brmlabu se na to vyvíjí toolkit, který umí dekodovat nešifrovaný metadata a umí z toho vyextrahovat ten audio stream. A ten audio stream bohužel se jako neumí softwarově dekodovat, ale když si na eBay koupíte vyřazenou radiostanici, tak do toho se dají ty byty nasypat a z audio výstupu, ze sluchátkového výstupu vám vypadne zdekodované audio. Existuje na to webová stránka, jo, ono to teď asi neběží. Jo, existuje na to webová stránka, kde tady pastnete do toho input boxu, jako co vám vypadlo z toho dekodéru, dáte submit a v Brmlabu jako zachroustá počítač a za minutu vám přijde jako zdekodovaný audio. Přes FM-ko se dají posílat i data. Není to technicky příliš jako dobrý řešení, ale používá se to kvůli tomu, že ty vysílače a přijímače jsou úžasně levný. Vláčky přesto posílají taky nějaké informace, jako kde se nacházejí a podobně. Ještě se přesto posílá generální stop, což je taková ta funkce, že když dispečer zjistí, že dva vlaky jedou proti sobě, tak jim pošle generální stop a ono to jako aktivuje brzdy na tom vlaku. A pak se v Praze ještě přesto posílají sirény, typicky 5 až 10 minut před polednem v každý první středy měsíci na tom slyšíte nějaký digitální provoz. Netuším, jak je to zabezpečení a nevymyslel jsem, jak vyzkoušet, jak je to zabezpečení, aniž by mě zavřeli, takže do toho nerejpu. A ještě taková věc zajímavá jsou radiosondy. To vysílají 3x denně balón z hydrometeorologického úřadu v Komořanech. A na balónu je sonda, která po rádiu vysílá rychlost větru a teplotu a vlhkost a další věci. Ta sonda vystoupá do stratosféry a tam balón praskne a sonda spadne. A celou dobu jako toho pádu vysílá GPS, jako GPSku, takže můžete chytit, kam zhruba spadla, pak se na to místo vypravíte a tam uslyšíte signál na zemi, protože většinou se nerozbije a pak ji směrovou anténou dohledáte. Bohužel v té sondě není jako žádný zemový hardware, ona samotná je na jedno použití a jako není tam moc co s ní dělat, ale jednak jako někdo dělá geocaching, tak jsou lidi, kteří dělají sonda caching a druhak je to takový zajímavý trénink, prostě zaměřit si nějaký vysílač v terénu, jaký to zhruba je. Konkrétně já mám takovouhle bambusovou anténu směrovou a pak chodím s notebookem, zkoušel jsem to rozjet i na smartphonu, nějak to chodí. Pak jako chodíte s notebookem nebo se smartphonem a tady tou anténou jako lesem a takhle děláte a lidi se vás ptají, jestli přiletějí ufoni a jdete za tím signálem a no, pak ještě existuje lepší zaměřovač, který je popsaný tady. Funguje to tak, že má 4 antény a počítá to fázový rozdíl mezi těma jednotlivými anténama a tím zjistí azimut, ze kterého ten signál přichází. To jsme zkoušeli stavět, nějak to tak jako částečně fungovalo, ale když jsme to pak zkoušeli v terénu, kamarád si vzal tady ten zaměřovač a já jsem si vzal tady tu antenu, tak já jsem tu sondu teda našel rychlejc. Na sondy jezdím na kole. Takhle se dá ta antena narvat na kolo. Vypadá to strašně divně. Pak se dají přijímat letadílka. Jednak aktivní telemetrie z letadílek, kde letadílka posílá, jako co je to za letadlo a kolik ještě zbývá papíru na záchodě. A některý posílají polohu, ale bohužel ne všechny a dost letadel poslední dobou už neposílá polohu. Znáte, tady tu službu znáte jako Flight Radar 24. Oni mají u dobrovolníků po celé Evropě na střechách krabičky, které tady ty data přijímají a posílají jim to do databáze a potom to na Google mapě jako vykreslují ty letadílka. Něco podobného si můžete udělat prostě pomocí tam 1090 doma a uvidíte letadílka. Problém je v tom, jak jsem říkal, že dost letadílek polohu neposílá, takže je potřeba udělat nějaký trošku složitější systém, který dokáže zjistit polohu letadla, i když polohu neposílá. Samozřejmě na letišti mají radar, takovou tu věc, která takhle jako jezdí dokola a vysílá jako strašný jako megawattový pulzy, tak to by z vás asi neměli radost, kdybyste to postavili doma.
Ale v České republice, respektive v Československu, je velká tradice pasivních radarů. Stavila to Tesla. Postupně udělali systémy Kopáč, Ramona, Tamara a ten nejnovější se jmenuje Věra. Ty první dva systémy fungovaly tak, bylo to dost prehistorické. Letadlo, měli po krajině několik přijímačů a letadlo, když něco zavysílalo, tak ten signál, že jo, jako jde do těch různých přijímačů po různě dlouhých trasách. A ty přijímače ten signál forwardovali do nákladňáku, kde byl počítač. A tam se vyhodnocovalo, jak jsou ty signály vůči sobě posunutý, takže jste zjistili prostě tadyhle ty vzdálenosti a když jako máte tady těch informací, když máte tady ty data, tady ty vzdálenosti jako 4, tak prostě vyřešíte ty navigační rovnice a zjistíte, kde je to letadlo. Já jsem to asi před rokem a půl měl tady tu přednášku a říkal jsem, že by bylo super, kdyby to někdo napsal, že bych si to chtěl i já někdy zkusit napsat, ale že na to zatím nemám moc čas. A ku podivu někdo to napsal, takže si můžete stáhnout implementaci Ramony. Služba FlightAware má klaster tady těch věcí jako po Evropě a já jsem z toho viděl ty data a fakt to jako zaměřuje dost přesně ty letadla. Problém je samozřejmě v tom, že buď potřebujete real-timeovou komunikaci mezi těma přijímačema a tím zpracovávajícím počítačem, nebo na těch přijímačích potřebujete mít hodně přesné hodiny. A obě tady ty věci jsou dost drahé. S tím, že přesné hodiny teda se dej zařídit GPS-kou, ale i to furt stojí víc než $8. Takže tadyhle ten projekt to dělá tak, že když ty vysílače vidějí aspoň jedno letadlo, které vyšle svoji polohu, tak na základě tohle letadla si seřídí hodiny a na základě tohle informací dopočítají všechny ostatní letadla na obloze. Je to hezký, doporučuji ten zdroják přečtení. No, já se podívám, nevíte, kolik hodin? Jo, tak to vám ještě asi můžu říct i o plně pasivním radaru a potom teda uděláme to demo. Jestli si pamatujete ještě analogovou televizi a měli jste tu smůlu, že jste měli přijímač v údolí a byl tam špatný signál, tak jste asi zažili duchy. A ti šťastnější, jako třeba já, který je v údolí, nad kterým je letecký koridor, tak dokonce viděli, že ty duchy občas jako byly nějak a potom třeba jako vznikl další duch a ten jako se tak zavlnil a pak zase jako zmizel. Tak to bylo způsobené tím, že nad váma přeletělo letadlo. To totiž vzniká tak, že když tady máte prostě přijímač a vysílač oddělený kopcem, tak když tady jako není žádný letadlo, tak signál se šíří přes ten kopec a je dost jako slabý. A když tady letí letadlo, tak současně jako se signál šíří odrazem o to letadlo. A tadyhle ta vzdálenost je samozřejmě jako vyšší než ta přímá vzdálenost přes ten kopec. Takže vy, když zjistíte u analogové televize, jakou má rychlost řádkového rozkladu a změříte si pravítkem jako obrazovku a změříte si, jak je ten duch daleko, tak můžete zjistit rozdíl drah tedy těch dvou signálů. No a když těch přijímačů máte víc daleko od sebe, nebo naopak máte víc vysílačů daleko od sebe, tak tady těch informací zase dostanete, těch čísel jako zase dostanete víc a zase z toho jako spočítáte polohu toho letadla. Jsou lidi, kteří tady to zkoušejí dělat pomocí FM rádia, že vezmou dvě směrové antény, jednu namířej na FM vysílač a jednu namířej na oblohu a potom to korelujou a je tam něco vidět, ne zas tak moc. Já nevím, jestli tady mám obrázek. Jo, takhle to vypadá komerčně, když se to potom jako postaví. Tohle vyrábí ta firma ERA a prodává to do celého světa. Takhle potom vypadá ten graf. Tohle je teda jenom s jedním přijímačem a jedním vysílačem. Tam na předchozím slajdu byl paper, kde je popsaný, jak se to matematicky udělá. Díval jsem se na to, je to komplikované. Tady je vzdálenost toho letadla. A tady je doplerovský posun. To znamená, jestli to letadlo letí k nám nebo od nás. A tady to jsou ty jednotlivý letadla. Proč to tam generuje tady ty aliasy, nevím. A ještě jedna zajímavá věc je, že vy můžete na základě tady toho zkusit jako určit typ toho létajícího objektu. Tadyhle ta věc je vrtulník.
vidíte, že jakoby vzdálenost je jasně daná, ale doplerovský posun je jako všude. A to je tím, že jak to má takhle ty vrtule, tak vždycky jedna letí k vám a jedna letí od vás a generuje to doplerovský odrazy. A ještě jedna taková věc, která se u nás používá komerčně, provozuje to Český telekomunikační úřad, je to systém pro vyhledávání pirátských vysílačů. Po republice je několik takovýchto věží s anténama a ty neustále skenujou celý frekvenční spektrum a porovnávají to s databází povolených vysílačů. A když zjistí nějaký nepovolený, tak se potom řeší, co s tím. Moje bakalářka by měla něco podobného umět. Zatím jsem si jenom zkoušel jako rychle ladit tady s tím SDRkem jako a zkoušet to nějak analyzovat. Zatím to moc neumí, ale bylo by hezké mít to jako naprogramované. Tak, a teď konc teda ukázka toho GNU-rádia. Teda jsem nechtěl. Rádia. Jak už jsem říkal, tak jo, jinak jestli nějaký dotaz, ano? Já to zeptal, co vlastně považování za jako pirátský vysílání, že takhle monitorují. Tak obecně jakýkoliv vysílání bez licence. S tím, že pro takový ty třeba různý Wi-Fi a takový ty vysílačky z Teska existuje generální licence, která říká, že tam může vysílat každý, kdo splní nějaký základní technické podmínky. A když chceš vysílat někde mimo to, tak prostě musíš vyplnit takový dlouhý formulář na ČTU, zaplatit prachy a oni ti přidělají frekvenci. Což, na čemž se teď pracuje, protože chceme zkusit pustit vlastní převaděč. Ke GNU-rádiu existuje udělátor GNU-rádio Companion, což je GTKčková věc, ve který se dá jako klikat. A já ukážu, jak si v ní naklikat FM přijímač. Protože jsem zjistil, že na internetu není moc návodů tohoto typu a není to úplně jako zjevné, jak to má fungovat. Takže já si připojím do USBčka to SDRko. A jo, ještě jedna taková věc. GNU Radio je dost složité nainstalovat. A repozitářové verze v distribucích bývají strašně zastaralé a dost věcí tam třeba nefunguje. Takže tady je návod na aktuální Debian, kde jsou všechny závislosti, které je potřeba potahat. A taky to teda funguje v Ubuntu a podobných distribucích. Doporučuji opravdu kompilovat GNU Radio z Gitu, protože tam probíhá strašně rychlej vývoj a opravujou se chyby opravdu přes noc a zanáší se nové chyby přes noc a podobně. Tak, já vlezu do toho GQRX. Když to poprvé spustíte, tak uvidíte něco takového. První věc, co je potřeba udělat, je kliknout na options a nastavit GTKčkový GUIčko, protože ono to má dvě GUIčka a to QTčkový je nějaký rozbitý. Další věc, kterou je potřeba udělat, je nastavit sample rate projektu. Defaultně je tam 32 kHz, protože to je ještě z dob, kdy se to používalo, takže jste měli to SDRko vedle na stole a bylo připojené do zvukovky. Moje SDRko, tady to TLSDR, jsem si přečet, že umí 1 až 2,4 MHz rychlost zvorkování a já vyrobím nějaký kulatý číslo, což je třeba 2048 kHz. Za chvíli zjistíte, proč je dobrý psát všude kulatý čísla. Teďkon si přidáme, já to zkusím nějak zmenšit, abych to viděl i tady na tom notebooku. Teďkon si přidáme blok. Tadyhle je seznam bloků, který jako to všecko umí. Blok je nějaká věc, která má vstup a výstup a do toho pustíte signál a z toho leze signál a ten blok samotný nad tím signálem dělá nějakou transformaci. Když tady zmášknu Ctrl-F, tak se v tom dá vyhledávat. Vyberu si blok, který se jmenuje Osmocom Source. Osmocom, respektive projekt Osmocedor, je driver pro tady to SDRko, který tady mám připojený. Vytvořil se mi takovýto blok, který nemá žádný vstup a má jeden výstup. Můžu se jako podívat na jeho vlastnosti, ale není tam nic extra zajímavého. Dá se tam nastavit frekvence, to pak asi budem řešit dál. Takže tadyhle to, kdybych spustil, tak tady z toho mi začnou padat data. Ono mě to spustit nenechá, protože to neumí jako vypisovat data na standardní výstup. A
nemůže to mít jako nezapojený výstupy. Teď si přidáme něco, čemu říkají waterfall sync. Waterfall se říká takovýmu tomu, co jste viděli v GQRX, taková ta věc, jak tam jsou ty kopečky a barvičky a vidíte tam, jaký signál tam je. A teď si propojíme. Propojuje se tak, že se prostě klikne na jeden, klikne na druhý a ona se tam udělá jako šipka. A teď to jako pustíme tady tlačítkem jako execute. Jo, ještě je teda potřeba to někam jako savenout. Tak já na to vyrobím. Jo, to už jsem vyráběl doma. prostě adresář, tam to savenu. Teď to na to pustil kompilátor a vyblblblo to aplikaci. Mimochodem, tady ta věc je normální Python a normálně ten zdroják, jako se dá ten zdroják, co to vygeneruje, se dá jako číst a upravovat. Takže často třeba, co já dělám, když si s něčím hraju, je, že si naklikám v GNU rádiu něco, jako co zhruba něco dělá a potom v tom Pythonu to upravím a pak to dělá nějaké jako hezčí věci. Tak teď tady vidíme, je to docela i vidět, že máme na minus 300 kHz nějaký signál, na minus 700 kHz nějaký signál a na minus 950 kHz nějaký signál. A já si vyberu třeba tady ten, to je Radio Bonton, to vím už z domova. To je ten můj vysílač vedle mýho domu. Takže co s tím teď je potřeba udělat? První problém je, že tadyhle to má jako 2,048 MHz. To jako nemůžete nasypat do zvukovky, protože prostě nemáte takhle rychlou zvukovku. A druhý problém je, že ten signál je jako někde bokem. Není dobrý přeladěvat to SDR-ko tak, aby ten signál byl přesně na středu, protože některé SDR-ka mají přímo na středu nízkofrekvenční šumy a nic tam neuslyšíte. Takže je potřeba to spektrum nějakým způsobem posunout. Jak už jsem říkal, to se dá dělat tak, že to vynásobíte signálem o frekvenci tak, aby vám tam vznikl součet a rozdíl a jedno z toho si vyberete a to budete chtít. Na to tady samozřejmě taky blok, takže já smažu tadyhle ten výstup a vyberu, oni tomu říkají Xlating Filter. Jo, mimochodem tady tu věc potom bych mohl uložit a dám to k těm slajdům a organizátoři to pak nahrajou na web. Abyste si to mohli zkusit pustit. Takže takhle propojíme. V nastavení toho Xlating filtru nastavíme center frequency na minus 300 kHz a do tabs zatím napíšeme pole jedniček. Za chvilku řeknu, proč to dělám. Když to teď pustím, tak zjistím, že ten signál je o 300 kHz posunutý. Což je přesně to, co jsme chtěli. Teď máme nějaký signál na nule. Tak, další věc, co je potřeba udělat, je srazit rychlost z těch 2 MHz na něco, co naše zvukovka zvládne, respektive downsamplovat to tak, aby šlo demodulovat to FM rádio. Já jsem si na Wikipedii přečetl, že FM rádio má šířku pásma něco jako 150 kHz, my máme 2048 kHz a když bychom to downsamplovali 16x, tak nám z toho vyleze 128 kHz, což je docela taková rozumná věc. Takže když do decimation napíšu 16, tak to prostě začne dělat to, že to vždycky 15 samplů zahodí a jeden sample nechá. Jo, a ještě tu Fourierku musím upravit, aby jela rychlejc, protože teď tam bude jenom 1/16 samplů na ní, takže bychom to scrollování jako neviděli, bylo by strašně pomalý. Když to teď pustím, tak vidím, že už tam mám, že už to má teda jenom 128 kHz, ale na tom spektru to není moc dobře vidět, ale tím, že jsem prostě jenom vyházel 15 samplů a 16 nechal, tak všechny ty tři FM stanice, které tam byly, se zaliasovaly do sebe. Takže věc, co je potřeba, je dát tam filtr. Já to zase vrátím tak, jak to bylo. Takže teď to máme zpátky na těch 2 MHz. A já si tady pustím Python někde, možná bokem. Mám i na to terminál, který je vidět. V GNU rádiu jsou Pythonní moduly pro generování například různých filtrů. My si uděláme low-pass filter. Takže si naimportujeme tu knihovnu. A já si tady skopíruju, co už jsem měl
připravený, protože bych to nedal. Když tak se to dá najít pak v dokumentaci. Použijeme funkci firdes lowpass, který se dají nějaký parametry. Důležité je tenhle parametr, to je vzorkovací frekvence vstupu. Tady, a tady to je, kolik toho signálu má jakoby propouštět, šířka pásma toho filtru. Další parametry se najdete v dokumentaci, nebo se mě potom můžete zeptat třeba po přednášce. Ono to vygenerovalo jako pole čísel, což jsou koeficienty toho filtru. Jedna možnost je jako vzít ty čísla a skopírovat je do toho GNU rádia. Ale ono se naštěstí ta věc umí vyhodnocovat. Jako. Takže já si skopíruji jenom ten příkaz, který ten filtr generuje. A pastnu ho tam. Jo, a ono, když to skompiluje, tak ho to spustí a ty čísla se pak jako používají. Takže teď, když to spustím, tak uvidíme, že ten signál je ofiltrovaný. Jo? Tady už nic není a jenom uprostřed je 120 kHz široká věc. Teď už to můžu bez obav teda nakonec downsamplovat. Já se jenom podívám, kolik je hodin. Jo, v pohodě. Teď už to můžu... No, já mám na notebooku oříznutou tu obrazovku, protože ten projektor je o 16 pixelů vyšší než můj notebook. Teď to můžu teda downsamplovat 16x. Jo. Teď tam nic neuvidíme. Protože ten vstup té Fourierky očekává, že tam polezou 2 MHz a když tam leze jenom 128 kHz, tak to jede strašně pomalu. Takže to taky nastavíme u sample rate správnej. A teďkonc máme jeden kanál toho FM rádia prostě tam. No. Teďkonc si pořídíme FM demodulátor. Tomu říkají Wideband FM Receive. FM demodulátoru se musí dát rychlost vstupu. A to znamená, jak rychle má prostě číst ten vstup, což je těch 128 kHz, to jsou ty 2 MHz děleno 16. A audio decimace je, že z kolika samplů vstupu udělá jeden sample výstupu. To znamená, že když to takhle nastavím, tak to žere 128 kHz signál a na výstupu bude 32 kHz signál, což je něco, co už pak můžu narvat do zvukovky. Takže já to propojím a zatím si za to dám další waterfall sync. Jo, mimochodem, tady ten signál, všechno byly komplexní čísla a výstup z toho FM receiveru už je floatovej, takže se to musí v té Fourierce přepnout, aby to bylo také floatové. A musí se zpátky nastavit dobře ten sample rate tady. A teď, když to pustím, tak uvidíme dva ty waterfally. Jedno je ten samotný FM kanál a jedno, já to tady zkusím poladit barvičky, aby jsme něco viděli. A tadyhle to už je to samotný zdemodulovaný rádio. Já nevím, jestli... Jako takhle zhruba vypadá jako spektrum zvuku. Jako plus, minus, jako vidíte, že to nějak tak jako by mohlo být spektrum zvuku. No, tak to prostě zkusíme pustit do zvukovky. Pořídíme si AudioSync. Zase ho napojíme. A vybereme samplovací frekvenci 32 kHz. A pustíme to. No, takže tak. Věc, kterou bych chtěl ještě ukázat, je, že to umí i další GUI elementy, než jako ten vodopád. Má to GUI slider, což je taková věc, kterou to za chviličku to bude dost zjevné, co tam teď spíšu. Prostě posuvník, jako, kterým se dá posouvat. A ono to do tady té proměnné nacpe tu hodnotu toho posuvníku, kterou jste si tam naposouvali. Takže já to dám tady do toho posunutí toho a teď, když to pustím, tak se mi v tom GUIčku objevil posuvníček, kterým si můžu ladit. Další ta stanice byla nějakých minus 700, ne, nebo tak. Jo, to byla jiná stanice a další byla někde tady. A jiný tam nebyly. Jo, takže takhle si můžete dělat jako i GUIčkový aplikace nad tím, který
mají tlačítka a posuvníčky a dá se tím za běhu ladit parametr té věci. Třeba když máte SDR-ko, jako je tohle, který, když se zahřeje, tak se změní nepřesnost lokálního oscilátoru a začne to poslouchat někde jinde, tak je dobrý dát si tam posuvníček, kterým se to doladí. No. Nějaké dotazy? Ano. Tohle? To je to RTL-SDR. Když se podíváte na eBay a zadáte tam RTL-SDR, tak najdete strašně drahé věci. Takže vy chcete zadat spíš ten samotný čip, který to má, to znamená R820T nebo R820T2. A vidíte, že opravdu jsou to jako, je to jako levné. Takže když vylezu tady na střechu a pustím si, budu třeba poslouchat ty taxikáře, nebo ano, co se ano, poslouchají, ano, ano. Co se povídají. Ano. OK. S tím, že na to FM-ko ti opravdu stačí prostě to GQRX. Já teď žádnej sonda asi už neletí, respektive s touhle antenkou odsaď neuslyšíme. Na takový ty analogový modulace ti stačí fakt to GQRX. Na ty komplikovanější, například digitální, na té stránce, kterou jsem odkazoval, Brmlabí projekt CDR, tady třeba jako odkazy na software, který vznikl v Brmlabu a umí, nebo ta tetra třeba jako nevznikla v Brmlabu, ale je to opečovaná verze věci, která Brmlabem opečovaná verze jako něčeho. To většinou je Pythonní skript, který právě obsahuje ty knihovní funkce z GNU/RADIA a tomu se ukáže SDR-ko, nějaká konfigurace a on něco dělá. S tím, že mě furt štvalo, že se lidi neustále jako ptají na to, jak to nainstalovat a podobně, takže jsem ke všem těm projektům napsal jako stručné how-to, jak se to používá a jak se to instaluje. Takže by to mělo jít, pokud jako přiměřeně umíte s Linuxem, tak byste to měli umět jako skompilovat a spustit. No. Jaký tam bylo v tom nastavení, jsem úplně nepostřeh, jak jsi říkal, že tam musí někde nastavit nějaký jiný bůjčko. Jo, něco takovýho, úplně nevím. Když vyrobíš úplně nový projekt, no. Tak tady je blok, který jsme options. No, a v něm je generate options, kde se říká, jestli tam má mít QT, VX nebo no GUI. VX je to GTKčkový, to chceš. A no GUI chcete, když to potom chcete jako pustit někde na nějakém serveru, který nemá jako XK. Tam ještě byly nějaký jedničky. Já jsem nějaký v projektu. Jo, no to bylo tady. To TAPS značí koeficienty toho firfiltru. Firfiltr funguje tak, to si když tak pak můžete přečíst na Wikipedii, firfiltr funguje tak, že vezme, že má nějaký magický čísla, který se nějakým způsobem prostě spočítali a ono to vždycky vezme ten signál, přenásobí to kus toho signálu těma číslama a vyplivne to výstup. Podle toho, jak se ty čísla spočítaly, tak ty čísla můžou znamenat třeba low pass, který propouští pouze jenom nízký frekvence, nebo nějaký filtr, který třeba propouští jenom kus frekvenčního spektra a podobně. A když tam napíšeš jako jedničky, ta jedničku, tak to vždycky vezme jako sample toho signálu, vynásobí ho to jedničkou, vyplivne na výstup. Takže to efektivně znamená, jako nedělej s tím signálem nic. A to právě způsobí, že když to pak downsampluješ, tak se ti to všechno zmixuje do sebe, což nechceš, a proto se tam strkala ta magická věc, ty čísla, kterými vygenerovalo to GNU rádio. Jo, já už jsem ten terminál totiž zavřel. S tím, že na internetu najdete jako spoustu i jiných jako nástrojů pro návrh firfiltrů, takže klidně tam jako můžete vložit libovolná čísla, která si seženete. Jestli jsem to správně porozuměl, tak QRX, to bude ta věc, je i pro Lamy, to znamená, nemusím se tady dělat ty filtry a dělat mluví. No, já ji taky používám, když prostě chci jenom zkusit, kde nějaký signál je a to. Problém té věci je, že prostě neumí, já už jsem to odpojil, protože, že neumí jako digitální modulace třeba.
a neumí ani ten surový signál poslat někam dál, což je podle mě teda největší problém. A pak teda ještě třeba neumí jako nahrávat historii do paměti, aby si v tom člověk potom mohl zpětně hledat a podobně. K té jako legalitě nebo nelegalitě těch signálů pirátských. Mě teda prostě takhle jako koukají, jestli náhodou někde nejsou nějaké signály a považují to za pirátství, teda když si Ale tak jako asi není to úplně tak, že když jako někde na chviličku omlem zavysíláš, tak jako hned přijde černá dodávka. Spíš jako se řeší, hodně se řeší, když bys jako vysílal, takže to bude rušit nějakou jinou službu, televizi nebo mobily nebo tak. Když vychytal, že to nikoho nebude rušit, tak pravděpodobně jinak, to nikdo nevšetří. Jinak na takový ty pokusy s těma vysílacíma SDRkama je dobrý být třeba někde ve sklepě nebo tak. Ono, ty vysílací SDRka mají výkon jako mikrovaty, takže to jako většinou jako nehrozí, že by to jako někoho rušilo, ale tak třeba v Brumlabu se to dobře dělá, protože teda jako utopený uprostřed jako železobetonové budovy a tam si jako můžete vysílat a nikoho to jako moc neruší. No, to jasně, ale tak to se... To jsme přemýšleli s kamarádama. Vypadá to, že nejspíš i samotný příjem by nejspíš šlo prohlásit za přestupek. Příjem šifrovaný signál. Šifrovaný, jako krekování cizího šifrovaného signálu asi jo, u nešifrovaného jako nevím, ale jednoznačně jako nesmíš nikomu dál říkat, co ses tam dozvěděl. Mm-hmm. To už je jako i trestný čin porušení telekomunikačního tajemství. A když to pak to by jako pak šlo, pak zase, tam je problém v tom, že v tom zákoně je třeba jako nějak řečeno vysílání veřejné FM služby a podobně. Tak jako je veřejný, když tady jako na InstallFestu máme tady ty mikroporty a mluvíme do nich, každý to jako může poslouchat, že jo. Jako, nevím, nejsem právník a je to, není to tam jako jednoznačně řečeno. Ano. Víc z analogie s radioamatérstvím, to je otevřené vysílání a přesto se tam uplatňuje to, že vlastně, když vyslechneš cizí rozhovor, což je naprosto technicky běžný, tak obsah nesmíš předat dál. A je to stejná legislativní záležitost. Ale jestli samotný jako je v pohodě samotný přijímání prostě té tetry, když to jako nikomu dál jako neříkáš, tak to nevím. Doufám, že jako... Nebo když třeba krikuješ GSM-ko, že jo? Tak tam se dá jako většinou omezit jako podle síly signálu, že třeba to zkoušíš jenom na svém mobilu, že jo? Ale kdybys jako krikoval nějaký cizí komunikace, tak nevím. Tak za hodinu GSM-ko, teď tady jsou mikrokontroléry.